známých, tak v České republice se vyhodí asi 25 kg potravin ročně na osobu, jo, což je obrovské číslo. A tady ještě zdůrazním, proč jsem rád, že máme tu dětskou chuťovku, která se takhle úspěšně rozvíjí, protože nejvíc se vyhodí v rodinách s dětma, protože děti jsou vybíraví a nejedí všechno. A občas se nám stane, že některý odborníci na výživu třeba tu dětskou chuťovku spochybňují a některým takovým těm zabilením se nelíbí, že děti hodnotí třeba cukrářské výrobky, ale oni hodnotí všechno, že jo. Ale když to dětem nebude chutnat a rodiče jim kupují věci, které jim nechutnají, no tak samozřejmě to skončí v popelnici. Čili ta dětská chuťovka má kromě jiného, že ty děti sami rozhodují o tom, co jim chutná, sami mají právo se vyjádřit. Teď jsem zapomněl zase toho vaše heslo, Slav. O dětech pro děti, ale především s dětmi. Tak, jo, jde o to, aby se o dětech nerozhodovalo bez nich, že jo, tak to je důležitý, ale důležitý je zase, aby se to doneslo k těm rodičům, co dětem chutná, takže ta dětská chuťovka, my bychom byli rádi, kdybyste ji taky z tohoto pohledu propagovali. Znova říkám, nejvíc potravě, a je to 25 kg na osobu průměrně, to znamená v těch dětských rodinách s dětma se jich vyhodí ještě víc, protože děti jsou vybíraví a dospělí mají jiný chutě, to potom možná řekne ještě pan Kmelář, ale to, co chutná dospělým, ještě nemusí na dětem. A zpravidla někdy jo, někdy ne, že jo.